Celkem 13 projektů z Moravskoslezského kraje se přihlásilo do jarního kola regionálního fondu rozvoje poštovní spořitelny s podtitulem Sousedíme si. Zvítězily 3 projekty a získali dotaci ve výši 236 tisíc korun. Podporujeme projekty, které se zaměřují na zlepšování sousedských vztahů, které rozvíjí sousedské vztahy a zároveň posilují vztah občanů k tomu místu, kde žijí. Celkovou částkou 96 tisíc korun byl podpořen projekt Mraveniště občanského sdružení AVE z Petrovic u Karviné, realizovaný na sídlišti Spivice v Českém Těšíně. Právě tady postupně vzniká komunitní zahrada. Projekt je na samotném začátku, začal v srpnu a zatím místní vidí, že na té zahradě se něco děje a už začínají se jakoby vyptávat, co bude. I spolek Tradice v Končicích pod Ondřejníkem představil jeden ze 3 výherních projektů a odnesl si dotaci v celkové výši 80 tisíc korun. Hlavním obsahem jsou fotografie a videa, která mají srovnávat původní a současná místa v Končicích pod Ondřejníkem. Náš výherní projekt se jmenuje Místa radostí a strastí mého mládí. Myšlenkou celkovou toho projektu je vyhlášení soutěže pro obyvatele Končic. Chtěli bychom tím nějakým způsobem zblížit všechny generace. Regionální fond rozvoje v druhém podzimním kole rozděluje 2 miliony korun, přičemž vybrané projekty mohou získat dotaci maximálně ve výši 100 tisíc. Kromě podpory finanční se mohou organizace zúčastnit i vzdělávacích seminářů, zaměřených právě na správné vedení komunity. O grant z regionálního fondu rozvoje poštovní spořitelny mohou žádat organizace neziskové a příspěvkové. Uzávěrka přihlášek je stanovena na 14. října tohoto roku a výsledky se zájemci dozví o necelé 2 měsíce později, 9. prosince. Renáta Valešová, Ostrava.